vaše císařské veličenstvo, přál jste si vidět mou maličkost? Ach ano, Metternichu, proto jsem pro vás poslal. Vy jste rozumný člověk a máte vždy nějaký nápad. Děkuji vám za uznání jasnosti. Tak mi poraďte teď, co mám dělat. Však máte zprávy o tom, co se teď děje v Evropě. Já vím, Metternichu, že vy máte oči a uši všude. No ano, zprávy o Napoleonově smrti se rozšířily rychle. V Evropě to pravda trochu vře. Trochu? Trochu? Zatracení Frantíci, o, měl jste pravdu, Metternichu, že jakmile kýchne Francie, nakazí se hned ta Evropa. Revoluce sem, revoluce tam, nové myšlenky, individualismus, rovnost před zákonem. Víte, co to může znamenat? No ano, jistě. Může to rozložit monarchii. I tu naši. To se nesmí stát! Musíme s tím něco udělat, Metternichu. Tyhle zhoubné myšlenky jsou jako mor. Nesmí se to sem dostat. Nebojte se, veličenstvo, vše jsem již zařídil a již jsem si dovolil vydat patřičná nařízení. Pro vaši bezpečnost a pro bezpečnost monarchie samozřejmě nemusíte mít strach. Veškeré přečiny a trestné činy vůči císaři budou nemilosrdně potrestány. Spolehněte se. Dobře, dobře. Na vás je vždycky spolehnutí, Metternichu. Držme se starého, protože to je dobré a naši předkové se přitom měli dobře. Tak proč ne my? Nyní panují nové ideje, které nemohu schválit a nikdy jich neschválím. Já nepotřebuji učence, ale dobré občany. Kdo mě slouží, musí učit, co nařizuji. A kdo ne? Toho nechci a toho odstáním. Hezky řečeno, jasnosti, ano. O, vidíte, málem bych zapomněl. Musíte mi podepsat ještě to zvýšení daní ze včerejška. Zvýšení daní? Nějak si na to nevzpomínám. Ale vzpomínáte, jasnosti. Přece jste to včera ráno schválil. Jen jeden podpis, prosím. Tady. Ještě, že vás tady mám, Metternichu. Ahoj. Vítejte u další epizody kanálu Hrámol, u které vás opět vítám. Andy? A Tom. Ahoj. Evropa, která zůstala po Napoleonovi, již nikdy nebyla tou, jakou byla předtím. Přes hrozivá krveprolití způsobená jeho vojenskými dobrodružstvími, přinesl Napoleon ideály revoluce všude tam, kam jenom stačil vstoup. Ačkoliv se vítězné mocnosti po bitvě u Waterloo snažili zadusit jakýkoliv příliv revolučních myšlenek, mapa Evropy už se bohužel nedala změnit a staré pořádky už bylo téměř nemožné obnovit. Nutno ale uznat, že existovaly určité výjimky. Například zdánlivě útulná Vídeň, která patřila tehdy ještě k významným kulturním centrum, se snažila dělat, jakože se nic neděje. Pod nevinnou idylkou skrývala Vídeň před světem svou horší tvář policejního státu. Císař František Rakouský se svou pravou rukou, knížetem Metternichem, se snažili nad lidmi, co jim síly stačily, přiklopit pokličku, pod kterou to vřelo nespokojeností. V první polovině 19. století tak romantické ideály revoluce přikrývá ve Vídni životní styl a umělecký směr zvaný Biedermeier. Tento významem možná poněkud nesrozumitelný výraz básnického původu znamenal idylický návrat ke starým hodnotám, rodinné soudržnosti a poklidného života bez žádných politických starostí. Útulně zařízené pokojíčky, symetricky upravené zahrádky, zkrátka všechno, co mělo odehnat myšlenky od neutěšené situace tam venku. Ve Vídni působil chvíli i významný skladatel, kapelník a dirigent Karl Maria von Weber. Jeho učitelem byl bratr významného a slavného skladatele Josefa Haydna, Michael Haydn. Člověče, teď mě napadlo, Karl Maria von Weber působil na spoustě míst. No jasně. Byl dvorním kapelníkem ve Vratislavi, ředitelem v Drážďanech, jeho operu dokonce uvedli i v Londýně. No jasně, a co? No, chvíli působil i v Praze. Vlastně jo. Vedl stavovské divadlo. Co říkáš? Mrknem na zkoušku? Ale jo, jdem.
kamaráde. Člověče, já mám hlad, že šilhám. Škoda, že se nestihlo ještě jedno pivo u starého Vaňka. Aspoň by mi teď tak nešklundalo v žaludku. Nebojte se, po schovce zajdeme ještě na jedno. Tak, tak jsme málem přišli pozdě. Mi povědě, člověče, všichni už hladí. Sakra. Rychle otevři to. Tak, co dneska dáváme? Nevím, otevři no ty. Co tady máme dneska? Koukej na to. Co to je? Beethoven. To jsme už někdy dávali. To bude asi ten nový ředitel. Nový ředitel? No však jo, však Vašek Müller už tu není a na jeho místo přijali nějakého Němce. To si děláš? Dobrý den. Mé jméno je Karl Maria von Weber a ode dneška jsem vaším novým hudebním ředitelem. Rád vás všechny poznávám a doufám, že spolu budeme dobře vycházet. Tak, ukažte mi, co umíte. Na programu dnešní zkoušky je Axur od Antonia Salieriho a Fidelio od Ludwiga van Beethovena, kterého, doufám, všichni dobře známe. Tak prosím, začneme předehrou od Beethovena. První čtyři takty je tuty, potom následuje solo lesních roz. Snad nechce dirigovat větvičkou, člověk. Prosím. Ale nic. Co? Ještě jednou, prosím. Tak to, smyčte mi zahrají první čtyři takty tě, sami. To je? Vy dva začnete jako první. Jako my? Ale to, pardon, to, pánové, to není ale fér, to... nedostali jsme rozpis zkoušek. Nový rozpis zkoušek dostali všichni týden dopředu. Ale... Vy dva ven. Říkal jsem ven. Já ti říkal, že jsme si měli dát radši další tringel. Nebo ještě tam hned tam zajdeme. Velkou strpení, prosím. No, kašlu na to. Jdu raději hrát do Vaňkovýho sportu. No ty tady můžete nechat, pánové. Němčoure, pitomej, ty tvoje novoty. Říkal jsem Aby. Ven. Vrhni si. Čertu s tebou. Jdeme pryč. Tak, budeme pokračovat, prosím. Weber celý život bojoval za německou operu vůči stále ještě přetrvávajícím vlivům Itálie. Snažil se dokázat, že národní styl může být založený klidně i na lidových melodích. Jeho nejslavnější operou je bezesporu Čarostřelec, již ryze romantické dílo odehrávající se v přírodě. Démonické lesy, tajemné ovzduší, temné noci. Chmurné scény zdůrazňuje Weber do té doby dosti neobvyklou instrumentaci. Hluboké polohy klarinetu, lesních rohů či fléten. Už samotná předehra znázorňuje náladu celé opery. Jeho nesmlouvavé nároky na fungování orchestru se však bohužel často nesetkávaly s nadšením hráčů. Do svého deníku si během svého působení v Praze napsal. V té hudbě jsou skutečně velké věci, ale publikum tady to nechápe. K čertu s nimi, nějaký veselý kašpárek, to by bylo pro ně to pravé. Ačkoliv Weber není autorem jenom jednoho slavného díla, ani Eurianta, ani Oberon, jeho další, neméně skvělé opery, už ze stínu Čarostřelce nevyšly. Weber umírá v Londýně na tuberkulózu v pouhých 39 letech. Příští epizodu se podíváme na dalšího skladatele biedermeierského období. Bude to poetický romantik Franz Schubert. Ale o něm zase příště. A do té doby se mějte fajn.